Skoro let přeletělo přes moji hlavu. A jsouc nejstarší v království, mohu vypravovat o slávě Žižkově a Jiříkově. Píše se na bronzové tabuli pod lípou v Klokočově. Minule se nám v Železných horách tak líbilo, že jsme se rozhodli projet dnes jejich zbývající část. Nejdříve pojedeme po Červené do Modletína. Spálava je s výškou 663 metrů nad mořem druhým nejvyšším vrchem Železných hor. Ze stejnojmenné vesnice povede naše cesta do Chloumku. Dnes se nevyhneme několika kratším úsekům po opuštěných silnicích, ale převážná část cesty povede terénem, po pěšinkách. 7.15 kilometers. Čeká nás řada pěkných vyhlídek, 2 skanzeny, rozhledna, několik chráněných území a fotbalový zápas. Na obzoru jsou Žďárské vrchy. Tam už jsme ale byli. V Horním Vestci roste už 200 let kaštanovník setý. Pochází z teplého Středomoří. O kus dál staneme na nejvyšším vrcholu Železných hor. K překonání Spálavy stačilo Vestci pouhých 5 metrů výšky. A teď nás čeká sjezd do Sloupna. S překvapením. Místní krajina se vyznačuje nevysokými vrchy, ale stejně stále pojedeme z kopce do kopce. A tady je to slíbené překvapení. Pojedeme dolů po ovčí pastvině. Ve Štikově je velký opukový lom, ale taky hezká vyhlídka a památná lípa. Přes Hudeč a Zálesí zamíříme do Rovného. Nikde není žádná pořádná hospoda. Budeme muset počkat až do Hlinska. V Údavách vede zkratka přes oplocený soukromý pozemek. No snad tu nemají psa. Dál jedeme po neznačených cestách přes louky a lesy. Bez navigace se dá snadno zabloudit. Teď překonáme železniční trať a budeme pokračovat lesem. 3.28 kilometers average pace. Nejsou tu žádné pamětihodnosti, s výjimkou dalších památných stromů a dřevěné zvonice ve Stružinci. Ale cesta je to příjemná. V Chlumu cestou do kopce mineme barokní kostel. A dál už pojedeme po cestě Karla Havlíčka Borovského až do Betléma v Hlinsku. Vodní nádrž Hamry s říčkou Chrudimkou tvoří přirozenou hranici Žďárských vrchů. Ty jsou Železným horám podobné, jen jsou trochu vyšší a vrcholy kopců tvoří mohutné výchozy rulových skal. A tamhle už je Hlinsko. Památkovou rezervaci Betlém tvoří původní roubené domy hrnčířů a tkalců z 18. a 19. století. Za komunistů chátrali, ale naštěstí se je po roce 1989 podařilo zachránit. Jsou tu 2 hospody, kavárna a penzion, kdybyste tu chtěli přespat. O víkendech se zde koná řada akcí. Masopust, hrnčířská výstava, jarmark, posvícení i oslava Vánoc. Pokud se chcete vyhnout davům návštěvníků, přijďte raději ve všední den. No a my teď po zelené značce vyrazíme do dalšího skanzenu, na Veselý kopec. Cesta vede podél Chrudimky a kromě několika kratších úseků po asfaltu pojedeme přes louky a lesem. Pěšinka u potoka je trošku náročnější, ale aspoň to není žádná nuda. Přejedeme louku a jsme na Veselém kopci. Veselý kopec je skanzen, kam byly dovezeny domy z takzvaného Českého Horácka. Místní je jen jeden, Pilnovo stavení číslo 4. Kromě expozice, která ukazuje, jak se žilo drobným zemědělcům a řemeslníkům, tu naleznete i několik zařízení na vodní pohon. Mlýn s varnou povidel, stupník na tříslo a pilu.
Jedinečná je 14boká stodola ze 17. století. Protože jsme tu odpoledne a místní hospoda má zavřeno, jontový nápoj si dáme o kus dál na golfovém hřišti. Tak, servus. Servus. Pod kopcem stojí starý Hamr a krčma Jonáš z roku 1613. Když mají otevřeno, můžete si tu dát staročeské speciality. A dá se tu i přespat. Do Trhové Kamenice pojedeme kolem Zadního rybníka, kde je přírodní rezervace. Kromě hnízdící labutě tu žije bekasina otavní, cvrčilka říční a potápka malá. Vystoupali jsme podél sjezdovky k Zuberské rozhledně. Je odtud krásná vyhlídka na okolní kopce, ale i na Orlické hory a Krkonoše. V Zubří je kromě barokní kapličky i přírodní rezervace, kde roste rašeliník a vřes, ale z cesty toho moc neuvidíme. Po zelené se vydáme do další rezervace. Polom je původní jedlobukový prales, kde je vše ponecháno přirozenému vývoji. Tlející stromy svědčí broukům a těch je tu popsáno více než 150 druhů. V Horním Bradle navštívíme fotbalový zápas. Hraje Tatran Hrochův Týnec a té je Sokol Šlepské Chvalovice. Holnický, pojď, centruje Klíček a gól! A dáme si pivo a Cyrilový bramburky. Domáci vyhráli 4-0. Projedeme kolem rekreačního střediska a po modré pokračujeme přes kopce do údolí Chrudimky. Dnes to byl hladový výlet, ale příště si to snad vynahradíme. Vydáme se do Hradeckých lesů, kde mají hospůdky otevřeno celý den. Není tam moc kopců, ale terén je pěkný a úplná rovina to taky není. Tak, servus.